Ah!
Thank you.
I'm gonna get you.
Ja niech rozdajemy nasze teksty. Tak są tady. Nasledující skladba se jmenuje Zasraná ignorance. Je proti kouření. Myslím, že většina z vás ví proč. První zpívat já, jo? I'm not going to be able to do that.
So far to you I may, for tonight.